Co tady děláš? No, po tom fiasku s tím studiem bych rád viděl zbytek tvýho baráku. Tak pojď. Tam teďka ne. Tam musíme tomu dát pár minut. Na dnešní video jsem se zase boháknul, takže tentokrát s trochu vánoční tematikou. Nacházíme se momentálně v mojí koupelně, kam jsem chtěl vanu, ale nevešla se sem, takže jsem se musel spokojit s tímhle sprchovým koutem. Dobrá. Dobrý? Ne. Další místností je kuchyně. Kdo by to byl řekl, je to jedna z mých nejoblíbenějších místností. Tady vařím, tady to je moje... Nebudu si to dávat na hlavu. Tohle je pozornost, tohle kameninový nádobí od mýho dobrýho přítele z Egypta. Dáš si něco k pití? Já postavím vodu na čaj. Mezi další oblíbený atributy téhle kuchyně patří nepochybně tahle digestoř. Je fakt skvělá! V téhle kuchyni se vaří samý dobrý jídla. Mezi moje nejoblíbenější, které tady kdy vznikly, patří rozhodně brownies. Sledovali jste někdo How to Basic? Protože já jo. To video jsme ale naštěstí nikdy nevydali. Tak, já si jenom na chviličku odskočím a pak budeme moct pokračovat v prohlídce. Kam běžíš? Haló? Honzo? Co je, vole, kde seš? Kde byl? Co to, kurva? Co je to? Tak ty. Prohlídka. Pojď dál. Tohle je moje... Ložnice, tady. Tady se konají veškerý hezký chvilky. Probíhají přesně v téhle místnosti, je to místnost klidu a lásky a zavřu mě za to. Tohle je... Už to tady je nějaký čas. Já jsem do dneška nepochopil, k čemu to slouží, takže to vnímám jako takovou skládanku pro dospělí a tak různě se s tím tady chce to. Kdybyste se chtěli podívat, kde bydlím a případně mi přijít ublížit, tak jo? Zazvoňte třikrát. Já tohle málem bych zapomněl. Tohle je moje malá pozornost od co jsem si přivezl Číny ze svého pracovního zájezdu firemního. V Číně vlastním hodně firem, který jsem už viděl. Já si dodám asi sprchu. Jo? Takže už to můžeš asi vypnout.